Tušíte, v jaké obci se nachází nejčistší vzduch ve střední Evropě? Napovím vám. Jedná se o malou obec, která se ukrývá v krajině Hrubého Jeseníku a v současnosti patří mezi nejoblíbenější lázeňská a rekreační místa v České republice. Pokud vás napadla Karlova studánka, uhodli jste. Historie lázní se začala psát už v roce 1778, kdy si jistý pan Riedl z Bruntálu vyléčil koupelemi ve zdejších pramenech bolavé nohy. Zprávy o jeho uzdravení se donesly až k velmistrovi řádu německých rytířů Maximiliánu II. Františkovi, nejmladšímu synu Marie Terezie, který dal pokyn k výstavbě skromných lázní. Ze skromných lázní se postupem času stalo jedno z nejvyhledávanějších míst v České republice. Díky čistému vzduchu, všudy přítomným lázeňským domům a 8 léčivým pramenům, které zde vyvěrají z hloubky až 127 metrů, sem přijíždějí lidé z celého světa a léčí zde své zdravotní problémy. I první český prezident Václav Havel si zdejší lázně a čistý vzduch oblíbil a několikrát sem na ozdravný pobyt zavítal. Nejvyšší hora Moravy a Slezska, Praděd, která se nachází přímo nad lázněmi, je celoročně vyhledávaným místem pro cyklisty, pěší turisty, ale i milovníky zimních sportů. Vraťme se ale ještě na chvíli zpátky do minulosti. O 20 let dřív, než dal syn Marie Terezie pokyn vystavět lázně, byla ve vrchní části obce zbudována malá dřevěná kaple zasvěcená patronu lovců a myslivců svatému Hubertovi. Naproti ní, ve stejné době, nechali postavit i lovecký zámeček se základy ve tvaru kříže řádu německých rytířů. A právě tento lovecký zámeček, dnes vyhledávaný penzion, vám chceme s mým kolegou, realitním makléřem Martinem Tesárkem, v tomto videu představit a nabídnout jako zajímavou investiční příležitost ke koupi. Budova se skládá ze 3 samostatných apartmánů, kdy každý je umístěn v jednom podlaží budovy. Celková podlahová plocha penzionu je 254 metrů čtverečních plus garáž, která je v současné době využívána jako sklad. Já osobně vidím v budově díky jejímu umístění v nejstarší části obce obrovský potenciál. Šikovný investor může apartmán zrekonstruovat a zvednout tím investiční výnos. Nabízí se také možnost rozdělit budovu na 3 samostatné bytové jednotky. 2 pronajímat a v jednom z bytů bydlet. Možností je opravdu mnoho. Můj kolega Martin pro účely prodeje vytvořil speciální webové stránky, na kterých najdete fotografie interiérů, ale i 3D sken nemovitosti, díky kterému si můžete celý penzion z pohodlí svého domova projít. Vlastně nejstarší dům v lázeňské obci Karlova studánka už opravdu něco znamená. A právě teď se vám otvírá příležitost tuto unikátní nemovitost nejstarší části Karlovy studánky vlastnit. Moje jméno je Martin Tesárek, jsem realitní makléř a mám tu čest zastupovat majitele při prodeji. Pokud vám dává smysl tuto nemovitost vlastnit, podívejte se na webovou stránku www.nejstaršidum.cz a nebo mi rovnou zavolejte a rád vám tuto nemovitost ukážu na osobní prohlídce.